Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je opět po nějakém čase poslanec SPD, bývalý diplomat Jiří Kobza. Jiří, vítej a přeji dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům a všechno nejlepší do nového roku. Ano, tobě taky samozřejmě a celé rodině. Hlavně to zdraví, protože dneska při nedostatku léku, tak to je opravdu potřeba. Když už jsme u toho, Jiří, co říkáš na to, že vláda Fialová poslala nejdřív 7, potom 2 kamiony plné léků jako humanitární pomoc na Ukrajinu a přitom tady u nás nebyly léky na dětskou horečku. A vůbec léky jsou dneska problém, nejsou antibiotika na sehnání, neexistuje, aby si sehnal Endiaron a další léky. Co říkáš na tohleto? Ten Endiaron, ten je docela důležitý a že z toho tady prostě, jak se to řekne slušně, pokálíme. Jo, tak se bude určitě těžko schánět. Ale samozřejmě jako ten způsob vedení, to, co dělá Fialová vláda, je podivný, protože, jak víš, tak teďko jmenovali náměstka na obraně, jmenovali zmocněncem pro obnovu Ukrajiny. Aha. Mě by strašně zajímalo, jestli budou jmenovat taky nějakého zmocněnce pro obnovu České republiky potom, až tahle parta tady přestane vládnout. No. Protože vypadá to, že tady nezůstane kámen na kameni a s těma lékama, mě to připomíná takový ten vtip, který jsem slyšel teďko nedávno, když byl takový ten dotazník, jako nemáte peníze na energie, nemáte peníze na jídlo, nemáte peníze na léky, jeďte na Ukrajinu, vaše peníze už tam jsou. Ano. Jo. Takže je to. Tady jako dochází k takové určité jako disproporci, protože, jak víš, já jsem svýho času taky pracoval pro jednu neziskovku a pamatuju si, že základní pravidlo pro jakoukoliv pomoc záchranáře je to, že v první řadě ten záchranář se musí postarat sám o sebe, protože když to neudělá, tak dřív či později sám zatíží ten systém té pomoci. No. A tady jako dochází k tomuto základnímu pravidlu, který je porušovaný, protože samozřejmě přece nemůžeme rozdat úplně všechno, aby nám tady nic nezbylo, že jo? My se musíme postarat o svoje lidi v první řadě a pak teprve můžeme pomáhat těm ostatním. Jo? A to, co se tady děje, prostě je podivné a je zvláštní na tom to, že ta hysterie protiruská, proukrajinská a takový. Prostě já přemýšlím, z čeho to vychází, protože já když jsem dělal teďko jeden rozhovor asi před týdnem pro Českou televizi, tak tam jsem měl zhodnotit projevy novoroční Tajvance a Ukrajince, teda předsedy Senátu a předsedy vlády. A když jsem se na to připravoval, tak jsem zjistil, že prostě i z Ameriky dostávám jako podklady v takovém smyslu, že třeba jistý Henry Kissinger navrhoval, aby se tam to došlo prostě příměří, aby Rusko se vzdalo nově dobytých území a dočasně si ponechalo Krym a Donbas s tím, jakým to bylo ve stavu toho 20. února loni. A že by na těch územích potom měly být zřízený referenda a rozhodnout o tom, jakým to bude stavu. Jo? A to jsou hlasy, které jdou z Ameriky poměrně jako vlivný a jako závažný. No ale to, co se tady děje, kdy prostě nekoukají napravo, nalevo, všechno porozdávají, všechno na Ukrajinu, to byla jeden čas taková ta písnička, jak se to jmenovalo, všechno na Mars, jestli si pomínáš. Ano. Tak jako to je zvláštní, protože otázka je potom, jako, jestli téhle vládě vůbec záleží na lidech, kteří ji zvolili, na lidech, kteří jim nějakým způsobem, za který jsou zodpovědní a kterým by měli vládnout ku prospěchu téhle země. Jo. Já bych Jiří řekl, že vůbec jim na těch lidech nezáleží, naopak oni plní zadání na ožebračení českého národa, na zničení ekonomiky a v podstatě mě to připadá tak, že oni mají za úkol zničit Českou republiku jako takovou, protože to by nikdo normální člověk neudělal
aby šel takhle proti lidem. Co si budeme povídat? Když tato vláda nastupovala s velkým hlasem, tak pan Stanjura vyřvával a pan Fiala totéž, že my na rozdíl od Babiše budeme šetřit, budeme se snažit o vyrovnanější rozpočet, nebudeme zvyšovat daně. A podívej se, rozpočet se schválil, který je nejvíc zadlužující v historii Československa a České republiky. Ano. Za prvé, za druhé, daně se mají zvyšovat znova. Teďka hovoří o těch šílených daních, co se týče nemovitostí. Jo, jako první krok chtějí, já nevím, jestli jste už o tom jednali ve sněmovně, chtějí zvýšit daň dědickou a darovací. Jo, myslím, že jedna ta darovací daň snad tam už nebyla vůbec. A teď to chtějí znova zavést. No a postupně během já nevím nějakého času na nás hodějí ty šílený procento z tržní ceny nemovitosti. No to je pirátský návrh. Ne? Ano, pirátský návrh, kvůli tomu prohráli volby, když s tím předčasně vyběhli. Tak kdo by to mohl vydržet, Jiří? No Vladimíre, ono je toho víc, no, že jo? Protože vzpomeň si, že vláda prohlásila, že za letošní rok ušetří na výdajích 70 miliard. Ano. Ale že to nevezmou ani z obrany, ani ze zdravotnictví, ani ze školství. A já když jsem se snažil zjistit, kde to vemou, nebo abych byl přesnější, komu to vezmou, no tak potom najednou zjistí, že nechtějí valorizovat důchody, že chtějí zvýšit daně, že chtějí posunout odchod do důchodu. Jo? A najednou taky zjistí, že po roce vlády teď už mluví naprosto otevřeně, že budou měnit programové prohlášení vlády. Jo, to znamená, že v podstatě oni ty lidi, kteří je zvolili, oni je obelhali. A teď, když zjišťují, že prostě už jako, že mají 108, takže si můžou dovolit úplně všechno, protože všechno jim projde, všechno si tam prohlasujou, no takže proč by drželi nějaký sliby, když je můžou změnit. A jako teď dochází i k tomu, že podívej se, jakým způsobem hlasuje, ano, no. Jo. My už říkáme dávno, že vládne ne pěti koalice, ale šesti koalice, protože v důležitých hlasováních tak ANO hlasuje s koalicí, ne jako opozice. Oni si se tvrdí, že jsou opozice, ale to je jenom taková kamufláž, to je taková maskovací nějaký mimikry. Protože oni jako v podstatě, když přijde co k čemu, jak jsi zmínil ten státní rozpočet třeba, no tak hlasujou s nima. Jo, a my jsme jediná poslední skutečná opozice, která tam zůstala posledních 20 proti 180. No právě, ano, je to hrozné. Já vím, že ANO hlasovalo i proto, aby se tady za naši miliardu cvičili ti ukrajinští 4000 ukrajinských vojáků. První kontingent už je vycvičený, nebo já nevím, proti tam komu je, ho cvičili. Tam je zajímavý, že naše paní ministrině války prohlásila, že se prý od nich budeme učit. Tak jako jsem nepochopil, jestli se mi jdou se cvičit, nebo my se budeme od nich učit. Co se budeme učit, jestli jsou to nějací lidi z Azova, nebo z podobných banderovských útvarů. Nebo prostě, co jsou zač, co tady dělají, co se učejí, kolik jich tady má být. Jo, a takový. Takže jako je to divný, no a samozřejmě do toho, když si uvědomíš, jaká je inflace a jakým způsobem klesá hodnota peněz, jakým způsobem prostě není dodržovaná ani zákonná valorizace důchodů, tak najednou zjišťuje, že prostě ty lidi opravdu jsou držený u huby, naprosto nemilosrdně odíraný. A nemají šanci se proti tomu ozvat. Jedinou šanci, kterou mají se proti tomu ozvat, je, že prostě na Hradčany zvolí někoho, kdo není od nich. A to je jenom poslední člověk a to je Bašta. Přesně tak, protože těch zbylých, a i ten, co odstoupil teďka, ten Středula, tak to byl taky Aspeňák. Ano, to je celý Aspen. No. V podstatě ty prezidentské volby jsou o tom, zda zvolíme Čecha nebo Aspeňáka. Ano. Přesně tak, protože když to vemeš kolem a kolem, tak v podstatě veškerý ty volby, teďko co probíhá, jak do nás média cpou horem dolem, jestli to bude generál, anebo, nebo ta Čaputová, nebo jak se jmenuje, Nerudová,
a podobně, tak to jsou v podstatě jenom křídla v podstatě stejný, nebo různých chapadla stejné chobotnice, jak jsem slyšel dneska. Jo, takže ono opravdu, tam je jediný člověk, který tam zbyl na naší straně barikády, který je teda jako konzervativní demokrat a vlastenec, to je Bašta. A jako to, že se snaží vydávat Babiše za vlastence, jako, no prosím tě, to jako, tomu nemůžou věřit snad ani sami, pro Boha. No já se právě strašně divím lidem, kteří takhle, oni ho důchodci budou volit, protože, a to je no, fakt, Babiš důchodci nám důchodcům nechápou, přidal. Vladimíre, důchodci nechápou jednu věc, že Babiš jim sice přidal na důchodech, ale že si na to půjčil a že to jejich děti budou splácet. Ano. No. Jo? Ono to vypadá sice hezky, že jim teďko přidá, ale v ten moment máme dalších 100 miliard prostě dluhů. Nebo to, za loňské rok je to těch 380 miliard, to je 38 tisíc na každýho, včetně mimin. Jo? No. Ale ono to je ještě horší, protože já jsem kdysi četl takový pojednání, že nemusí být měna, že legální okradení lidí a znehodnocení jejich důchodů se udělá no, umělou inflací. No. A ta inflace se umí dělat uměle. My tady máme 16% inflace, oficiálně. No takhle, no, oficiálně. Oficiálně. V skutečnosti, jako já když to vidím, kolik platím, že nákup, na který mi stačilo 15, tak teďko mě stojí 4 tisíce, tak to mi neříkej, že je inflace 17%, já jsem se učil jinou matematiku teda. Přesně tak a dokonce, my jsme o tom hovořili před dvěma hodinama s energetikem Štěpánem Nomura, já už jsem o tom hovořil jednou, Nomura vydala prohlášení, že tady můžeme čekat inflaci 80%. Díky této vládě. Jinak Jiří, co říkáš na to, že ekonomicky jsme na tom nejhůř z celé Evropy a největší drahotu tady máme. My jsme opravdu nejhorší stát v Evropě. Ekonomicky, co se týče života lidí, je na tom, představ si, líp i Moldávie dneska. No Vladimíre, už jako když tahle vláda šla k moci, tak mě bylo podezřelý, protože už jsem věděl, že se řítíme do ekonomických problémů, tak mě bylo podezřelý, že dělají premiéra z politologa. Místo, aby tam posadili ekonoma. Jo. Už to bylo na začátku jako zvláštní. No a samozřejmě jako to, co se děje ekonomicky, teď já to vidím, já bydlím na venkově, žiju na venkově a vidím, jak tady okolo mě prostě lidi přežívají, jak prostě firmy padají a nevědějí, co bude, nebude. Jo. Tak ono je sice hezký, že tady držej nízkou nezaměstnanost, protože sem dovážejí zahraniční dělníky, který držej nízko mzdy a tím pádem vlastně samozřejmě ty místa, jako lidi, mluvili jsme s velkýma firmama, některýma, oni si stěžovali, že nemají lidi, jo. Jenomže pak zjistí, že tam byl průměrný plat 30 tisíc. Jo, takže jako a za 30 tisíc prostě jako se tady vyžívá skutečně jako velmi, velmi těžko, jo. A když máš malý děti, jo, a potřebuješ prostě financovat jejich školu, náklady, kroužky, chceš je poslat na lyže nebo něco takového, tak potom to jsou takové peníze, že se nestačíš divit. Kde mají na to lidi brát? A co mají říkat důchodci, kteří mají mnohem, mnohem méně, protože průměrný důchody se použijí teďka, ty jejich keci, ty se nedají brát zvážně, protože známe to od toho, ježišmarja, jak on se jmenoval, ten, je potom, jak říkal, ten průměr Holcmana. Jo, já jsem snad kuře celý a ten druhý říká, já mám hlad, no to počkejte, podle statistiky jsem měl půlku a vy taky, tak co si neříkáte. Takže tady jsou průměrné důchody mezi 12 a 15 tisíci a mnohdy ještě něco nižší. A přitom chodí lidem zálohy, které převyšují jejich důchody. No ano. To je na mašli, to nevím. A Jirko, a co říkáš tomu? Já jsem teď dneska odpoledne jsem se koukal na mainstream a myslím, že na Blesk to byl, kde tam byla fotka, jak lidi stojí fronty před úřady práce na pomoc v této době na dávky všelijaké, ty mimořádné, a ty úředníci je odpalejstrovávají, protože prý nestíhají, anebo nechtějí. Tak dřív jsme stáli fronty na banány, které jsme nepotřebovali,
A teď tady stojí chudáci lidi fronty, byla to ohromná fronta na té fotce, na pomoc státu. No kam to, Jirko, kam to všechno povede? Já bych ti to řekl, Vladimíre, ale není to slušné. Mm. No a jo. Tady mi vysvětlí ještě jinou věc, teda to, co se dá vysvětlit slušně. Je úplně jasné, že tady máme jedinýho kandidáta prezidentského proti té zběři z Aspen institutu, Jardu Baštu. A přesto někteří v těch diskuzích na něj hledají vši, blechy a já nevím, co ještě, a hodlají volit buď ty dva, co tady jsou vybraný, jo, tady se vybrali, Nerudová a Pavel, jo, a teďka, ať vyhraje, kdo vyhraje, furt je to Aspeňák, furt je to globální loutka globalistů, a nebo Babiš, pro boha, jak může někdo uvažovat o Babišovi? Jirko, vysvětli mi, jak to je, jestli to vůbec jde vysvětlit. Vždyť to není Čech. Já jsem jako zaslechl takovou tu, že vlastně ta kampaň, která teďko běží, že tu zpracovávali týmy sociologů a psychologů. A ona v podstatě běží po třech směrech. Jeden říká, nebudu plýtvat svým hlasem na Baštu, protože má 3% preferencí a nikam se nedostane a můj hlas propadne. Ano. Druhá říká, nebudu volit Baštu, protože když dám hlas Baštovi, tak bude chybět Babišovi, aby se dostal do prvního kola, do druhého kola. A tím pádem vlastně se tam nedostane nikdo a vyhraje Nerudová nebo Pavel. Jo. A ta třetí říká něco podobného, že hlas pro Baštu je prostě promarněný. Jo, a všechno jsou to takový, je to naformulovaný tak, aby vlastně lidi byli spochybnění, aby pochybovali o tom, jestli skutečně jako teda ten Bašta má smysl nebo nemá smysl a jestli ten Babiš vlastně není jakoby ta alternativa k tomu Aspenu. Jo. A mně samozřejmě tady chodí po sítích takovýhle hlášky jako i od lidí, který z nás, kterým asi píšu nějakou komunikuju dlouho a docela mě překvapuje, že na to naskakujou, na tuto kampaň. A já jim vždycky píšu, podívejte se. SPD má preference někde okolo 13%. Trikolora, která se k nám přidala, má preference někde okolo 4%. Vlastenecké spolky, které se spojily, aby podpořili kandidaturu Bašty, kterých je asi 40, 70, tak ty mají dohromady zhruba dalších taky 4%. Takže když to sečteme, máme dohromady nějakých 13,8 plus minus 20% volební potenciál Jardy Bašty. Tak co mi to tady vykládá? Oni říkají, ne, to prostě musíme volit Babiše, protože Babiš tamhle to tohleto. Říkám, ale Babiš je Aspen, Babiš je stejnej. Máme těch 8 lidí, kteří jsou proti, nebo teďko 7, který jsou proti Baštovi a jak to řekl správně jeden významný odborník na marketing, řekl, to je stejný obsah v různém obalu. To je stejný prostě jako, ať už volíte kohokoliv z těch 8, kromě Bašty, tak v podstatě volíte to samé. Jo. Jediný, kdo opravdu vyčnívá a kdo proti tomu stojí, je ten Bašta, který je postarší, mluví pomalu, uvážlivě, ale fakt je ten, že prezident nemusí být nějaký manažer s velkým drivem a s velkou energií a s velkým charisma, protože to není ministerský předseda. Prezident právě naopak by měl být uvážlivý, vzdělaný, zkušený, moudrý a nějakým způsobem by měl být čitelný, aby člověk věděl, co od něj má čekat. A já si myslím, že tohle právě Bašta splňuje, protože když si vzpomenu, že Masarykovi bylo 68, když se stal prezidentem. Prezident Beneš taky nebyl bůh ví, jaký táborový řečník a jaký to byl prezident. Jo? Takže ono je zapotřebí se dívat do toho a nenaskakovat na ty řekl bych velmi potěuchle vymyšlený hesla a vymyšlenou kampaň. A jako přemýšlet vlastní hlavou a říkat si, dobře, tak jako měli jsme tady prezidenty různý, který byl dobrý, který byl horší, jak byl který,
jak se který osvědčil v těžkých dobách. A to je důležitý. A já si myslím, že jako oproti tomu Aspenu, když tam opravdu jako vidíš ty lidi, kteří jsou absolutně prázdní, kteří nemají žádnou filozofii, nemají žádnou vlastní ideologii, nemají, abych to řekl, ani přesvědčení nějaký. Jo. A proti ním stojí prostě ten Bašta, který za celý život byl vždycky akorát pronásledovaný, šikanovaný, zavřený, pak byl teda ve vládě nějakou dobu po 89. Takže má obrovské zkušenosti, obrovské vzdělání, tak on to je opravdu jako veliký rozdíl. Jo. To je zapotřebí tady jako říct naprosto jasně, protože hele, podle našich odhadů, říkám odhadů, protože se nesmí zveřejňovat výsledky průzkumu, že jo, takhle krátce před volbama, ale podle našich odhadů je na třetím místě teď v tom maratonu, takže stačí opravdu ještě zabrat a do toho druhého kola ho dostaneme. Přesně tak. A já zase, když mi tohle lidi píšou, naposledy teďka před chvílí mi to napsal nějaký člověk, že to bude promarněný hlas jako v volbách v roce 2021 sněmovních, tak já jsem teda neodpovídal, že to nemá smysl, ale neměl jsem ani čas. Ale jinak já píšu těm lidem, tak se podívejte, když byl na Primě, tam nikdo to nemanipuloval a měl tam suverénní vítězství. Takže měl přes 47%, A druhý byl, já nevím, který, ten měl asi 17, než to operativně tyhle ty výsledky stáhly radši, jo? No. A to nebylo nějakým způsobem, to bylo od lidí. Tak přesně to, co říkáš, ty, to je pravda, ano. Já bych řekl ještě jednu věc, kterou řekl včera jeden kolega můj. Říkal, hele, jestli Babiš potřebuje Baštovo hlasy, aby se dostal do prvního kola, tak tam nemá co dělat. Do druhého. No, do druhého kola, tak tam nemá co dělat, protože se nikam nedostane. Jo, a já si myslím, že ta soutěž je rozjetá jako opravdu dobře. Nadějně. Já si myslím, že jako spousta obyčejných lidí začalo chápat, o co běží. Jo, protože hele, já jsem to řekl na jednom setkání teďko Mladý Boleslavi před dvěma dny. Jo. Bašta, když ho vyhodili z fakulty a propustili ho z vězení, tak nastoupil jako dělník k nějakému stavebnímu podniku a stavěl mosty. Víš, že se podílel na výstavbě asi stovky mostů. No ale v dnešní době jako mít prezidenta, který umí stavět mosty, hele, to je výhra. Protože předchozí vlády, když to přenesu jako do určité metafory, tak předchozí vlády se soustředily na to, aby ty mosty bouraly. Jo, k okolním zemím a k důležitým obchodním partnerům, dodavatelům a odběratelům a takový. A já si myslím, že ten Bašta právě zase, protože já s ním sedím v kanceláři, takže to celkem jako znám, tak on má velmi konstruktivní přístup. No, určitě nebude štvát do války a nebude štvát prostě zbrojení a takovéhle záležitosti a bude se snažit prostě uvážlivě to brzdit a vést spíš tu diplomaci k jednání, aby se jednalo a aby se prostě bylo možné dobrat se toho strašného slova, kterého se teď všichni v mainstreamu bojejí. A to slovo je mír, Vladimír. Ano, ano. To slovo vymizelo z mainstreamového slovníku. Dokonce teďko vznikla další iniciativa. Jak víš, já jsem členem té iniciativy Zachraňme náš stát, přes kterou vlastně dochází vlastně ke spojení těch spolků. Ale vznikla další iniciativa, která se jmenuje Míra spravedlnost, kterou vede mladý Stropnický a je tam Kaván a spousta dalších významných men z minulého i současného disentu. A dneska jsem se dočetl na fóru 24, jo, že se jedná o mírové štváče. Jsem ti jako tohle slovo, jako jsem slyšel válečné štváče naposledy někde okolo okupace, okolo protektorátu, ale mírové štváče to skutečně jako to se mainstream ukázal, čeho se strašně bojí. Jo. A prostě my chceme mír. A já jsem to řekl i do té televize, když se mě ptali, jak máme pomáhat Ukrajině, jsem říkal, no musíme jim pomoct ukončit zabíjení, musíme jim ukončit dosáhnout příměří a musíme jim
pomoct, aby se začalo jednat místo toho, aby se ničilo a zabíjalo, protože i špatný mír je pořád lepší jak válka, protože se neumírá. Přesně tak, já jsem to tvrdil i takhle v rádiu jednou a dostal jsem SMS-ku od nějaké dámy, která mi tam napsala, a to jako si myslíte ten mír, že by Ukrajina měla prohrát a já jsem prohrát a nechat tam to území Rusku, který je agresorem. Já jsem jí odepsal, já jsem pro mírová jednání a nikde jsem neřekl, jak mají ta jednání dopadnout. To, protože to by záleželo na jednání, na umění vyjednavačů Ukrajiny a Ruska. Takže, ale neumírali by lidi. Vem si jenom, a to říkal i u mě v rádiu Jarda Bašta, protože je mimo jiné taky archeolog a historik, že když byla válka v Koreji, která trvala 4 roky, tak tam umíralo taky 100 000 lidí. A než se dojednalo příměří mezi Severní a Jižní Koreou, tak bylo 157 jednání za účastí Spojených států a dalších států světa, aby tam byli jako arbitři. Kolik jednání proběhlo teď mezi Ukrajinou a Ruskem? Vladimíre, když si vzpomeneš na Minské dohody, jo, tak teďko Merkelová prohlásila a Holland to potvrdil, bývalý francouzský prezident, že vlastně účelem těchto jednání nebylo dosáhnout dohody, ale bylo získat čas na vyzbrojení a vycvičení ukrajinské armády. A všimni si, že v našich médiích úplně přecházejí to, že na Ukrajině zuřila občanská válka od roku 14. Hmm. Od toho převratu na Majdanu, o kterém Victoria Nolandová prohlásila, že stál Spojené státy 5 miliard dolarů. No, ano. A který během prvního roku, když ukrajinská armáda masakrovala těžkým dělostřelectvem a raketomety vesnice Donbasu, tak tam bylo 14 000 mrtvých civilistů. Jo? A o tom se vůbec nemluví, to se úplně přejde. Stejně jako se přechází bombardování Jugoslávie. Jo? A prostě jako člověk na to kouká, jako říká si, proboha, to si vážně myslí, že se všichni narodili až po roce 2000, nebo že prostě nikdo si nepamatuje, co se dělo v té Jugoslávii, nikdo si nepamatuje, co se dělo na Ukrajině od toho roku 14, nikdo si nepamatuje prostě, jakým způsobem to tam masakrovali. A teďko najednou všichni křičejí, že tam v roce 2022, že tam vletěli Rusové. Ale co bylo předtím? Jo. A v té televizi taky jako jsem říkal, jako musíte si uvědomit, on říkal, a to jako co tam s Rusama, jsem říkal, musíte si uvědomit, ale že tam pořád probíhá občanská válka, jo, ve které Rusové jsou jednou ze stran, na jedné straně jedna z těch bojujících stran, ale jinak ve své podstatě pořád jsou to Ukrajinci proti Ukrajincům. A navíc ještě Spojené státy mají ve své ústavě zakotven článek, že budou bránit své občany na území dalších států, a to tak, že budou tam bránit ty občany i bez souhlasu těch třetích států, teda těch dalších států. Viděli jsme to třeba v Grenadě, kde byli napadeni, já nevím, 80 studentů, a dopadlo to tak, že tam vlítla americká námořní pěchota, zlikvidovala tam grenádskou armádu, zatkla Noriegu a odsoudili ho za pašování drog k doživotnímu vězení. Bylo v Panamě. Nebo v Panamě teda, ne v tom Grenadě, v Panamě to bylo, ano, děkuju. A to je všechno normální, tohleto. A tady se to nesmí, ale navíc, to mě ale vadí, já jsem proti jakékoliv válce. Já jsem odsuzoval válku v Jugoslávii, odsuzoval jsem všechny války, které byly v Zálivu a v Iráku a v Sýrii, v Libii, protože třeba v Iráku zemřelo 1,5 milionu lidí a zakladatelka Aspen Institute, krvavá řeznice balkánská Madeleine Albrightová, tak tleskala a říkala, Ježíš, to je ale dobře, to se nedá nic dělat. My tam přece tu demokracii musíme za každou cenu prosadit. Americkou demokracii. A jak to tam vypadá teď? Tam klid není do dneška. Míra, já jsem, jako, jak víš, já jsem pár měsíců ve válečné zóně prožil. Já vím. Takže vím, co to obnáší.
Viděl jsem prostě nejenom zničenou infrastrukturu, ale viděl jsem prostě sirotky, který se potloukali po ulicích, který neměli co do huby, vdovy, který neměli co do huby, viděl jsem spoustu válečných mrzáků, takový, jako ti lidi, to bylo stejné, jak po mně ječela, stejným způsobem, jako to by napsala ta dáma, tak po mně ječela ta pirátka Gregorová, ta jejich europoslankyně, že jako mír okupantů je nepřípustný a tohle to, ona vůbec netuší, o čem mluví. Ne, jo. Netuší. Protože to jsou lidi, kteří nikdy neměli nedostatek, nikdy nemuseli být stateční, nikdy netrávili čas tím, že by seděli ve sklepě v zimě pod mě a čekali, až to venku přestane bouchat, aby si šli stoupnout do fronty na příděl a vzali si, aby dostali svých, já nevím, 5 kilo rýže na měsíc. A jako, a oni tady budou nás jako školit a budou říkat, že ano, Ukrajinci mají umírat, protože nám se nelíbí Rusové. Jako, teď to prostě, rozumíš, to je tak zvrácený, tak nelidský. Jo? Jako, kdo jim dal právo rozhodovat o cizích životech? A to je, ale to je přesně až nejenom teď, co se tam děje, ale co se tam děje těch posledních 9 let. Jo? Jak je možný, že se všechny média, který řvou, když se utopil syrský chlapeček na řeckém pobřeží, takže ty děti, které umírají v Donbasu, že jsou jim lhostejný. Ale nejen takže... to, Jirko. Představ si, že tam je Ali Andělu se to jmenuje. Ano, já vím. Je to, já vím, ve Wikipedii, české Wikipedii, terminus technicus Ali Andělu zmizela. Když se chceš podívat, tak musíš jít na anglickou formu. No, v české formě to tam není. A dneska už vím, že jsem se dostal informaci, že tam už je asi 176 dětských obětí toho bombardování, které tam pořád pokračuje. No, je to něco hrozného. No a tohle to vyčítají Jardovi Baštovi. A Jarda Bašta, ale teďka musíme říct jedno podstatné. Článek 62 ústavy dává za určitých podmínek prezidentovi možnost a právo odvolat vládu. Bylo by to problematické, protože zaplacení právníci těch pěti koalicí jsou proti tomu. Ti právníci, kteří nejsou zaplacení ústavní, jako třeba Kysela, myslím, a Koudelka, tvrdí, že to možné je. Takže by to bylo těžké, ale byla by to poslední šance, abychom se vůbec zachránili, protože nám tady jde o naše živobytí, o naše domy, protože jestliže oni dají 1-2% z tržní ceny jako roční domovní daň, no tak na nás, na všechny obyčejný lidi, bez těch, abychom byli milionáři a zaplatili to, tak na nás přijdou exekutoři. Jiří, a co říkáš tomu, že už jsem dokonce dostal maily v tom a nebyl jediný, no než abych jim svůj barák, který jsem zdědil po rodičích a opravil vlastníma rukama, dal, tak ho radši vyhodím do vzduchu. Hele, to samozřejmě ale je jenom jedna část, protože ono ta smyčka je daleko utaženější, než víš, protože zrovna tak platí třeba nový vodní zákon, který má dokazovat vlastně na základě stočného, co si udělal s odpadníma vodama, jestli jsi to nechal, jestli máš čističku, nebo máš odpad do kanalizace, nebo si to necháš odvíst prostě nějakou službou, která odváží tu vodu. A kdybys to náhodou neměl, jo, tak potom samozřejmě jsou tam taky nějaké pokuty. Jo. A tam je těch věcí je tam prostě daleko, daleko víc, do toho přijdou ještě takový ty energetický certifikáty těch baráků a takový, prostě furt se ten stát se bude snažit lidi odírat, ale oni asi vůbec netuší, s čím si hrajou, protože už teď, já to vidím, mě zvedli na trojnásobek zálohu na plyn a na dvojnásobek zálohu na elektřinu. Mám taky. Jako kde ti lidi z těch důchodů na to mají brát? Já když jsem se nastěhoval tady na venkov, tak zimě okolo mě svítili 4 okna, teď jich tam svítí asi 22. Jo? To znamená, že lidi opouštějí města, stěhují se na venkov, protože je to levnější a protože ušetří zatopení, ušetří za energie, protože na to nemají. Jo? Ale jako já netuším, kdo jim radí, protože když jsem si přečetl to, co říká ta Národní ekonomická rada vlády, ten NERV, NERV no.
Tak já jsem říkal, pro boha, to jako, to chtějí tady revoluci, nebo jako, jak si to představují, to prostě ti lidi nemůžou snést, jako jedna věc je, jak vypadá stanovisko lidí někde z Bubenče nebo z Hanspaulky, a jinak vypadá situace, která je na venkově, kde stovka jsou pořád ještě peníze, jo. A když jdeš teďko zkusit do hospody a dát si tam nějaký jídlo, jo, budeš se divit. Já už jsem tam nebyl, ani nepamatuju. A naposledy před dvěma lety, myslím, že to bylo, tak jsme tu a tam si došli do vyhlášené čínské restaurace na Čínu. A už tehdy před těma dvěma lety to pro tři lidi, protože jsme tam byli tři, tak to stálo 1500-1800 ta večeře. Nicméně to bylo takový slavnostní, vždycky jsme tam šli na narození nebo tak. Od té doby jsme tam už nebyli, asi nebudeme, radši to se nedělá doma, tu Čínu, že jo? Ale záleží ještě tady na jiné věci. Evropská komise nás tady zabíjí, protože ta vydala prohlášení o tom a chce prosadit v Evropě, že by se zakázalo na vesnicích topit dřevem nebo lokálníma topeništěma, teda kamnama nebo kotlema, nebo já nevím. To nás chtějí opravdu nechat v zimě zmrznout? Nebo co si ta komise všechno myslí? Já nevím, jestli zkoušej, co vydržíme, co si necháme líbit. Jo, víš, to říká Machiavelli. Když vládce chce mít šťastné lidi, kteří ho budou milovat, tak má udělat to, že jim všechno sebere a počase jim půlku vrátí. Ano. A oni budou šťastní. Ano. Tak asi to dělají podle tohohle receptu. Pojď, Jirko, co se děje teď v poslední době ve sněmovně? Tam vím, že tam měly být schvalovány nějaké zákony, mohl by si nám to a našim posluchačům přiblížit? Tak jeden z takových zajímavých zákonů bylo, že včera se hlasovalo o volbě členů Rady České televize, kterou vládnoucí koalice chce úplně překopat. Chce tam vzít tři další členy, místo 15, aby jich bylo 18. Chce, aby tři členy tam volil Senát, vlastně třetinu těch členů, aby volil Senát, a aby také ty členy, které volí Senát, mohl odvolat jenom Senát. Jo, což je takový něco stejný, jako že jenom Senát může zrušit Senát. Jo? A já jsem jako k tomu měl poměrně dlouhou řeč, která je k dispozici na mém Facebooku, když jsem se ptal ministra kultury, jako kde na to chce vzít, protože to je zase nějaký 2 miliony navíc ročně, kde na to chce vzít a hlavně komu na to chce vzít, protože tam musíme pochopit, že prostě ty peníze oni přendávají z jedné kapsy na druhý, to znamená z jedné kapsy to musí vyndat a dát to do té druhé. A došlo k tomu, že tam samozřejmě byla řada námitek, hlavně od nás, a pak vystoupila nějaká paní poslankyně, tuším ze STANu, a začala vykládat o tom, jak ta Česká televize, jak je úžasná a jak prostě šla programově nahoru a jak prostě točí úžasné věci a všichni jsou s ní spokojení a prostě jak je to všechno krásný a že bychom teda neměli na ní být zlí a měli bychom jim to dopřát, ať teda mají tu radu, která jim bude pomáhat a nebude odvolávat ředitele a nebude odvolávat nikoho, nebude mít tu možnost. A já jsem potom si jako na krátkou poznámku jenom jsem si vzal slovo a jsem říkal, že opravdu je tomu tak, protože Česká televize skutečně působí blahodárně na lidi, že to vidím tady ve svém okolí, kde se za minulých 20 let nenarodilo žádné dítě, tak teď za posledních 5 let je tady nějakých 25 dětí do 5 let. A že tomu rozumím tak, že když už se na tu Českou televizi nedá koukat, tak na co ty lidi mají vlastně po večerech dělat. No. Ano, ano. No. A tak samozřejmě už se toho chytil redaktor Kopecký z iDNESu a hned to okamžitě poslal ven, kde se na to vrhla taková ta kamarila těch různých trolů, kteří mě vysvětlovali, jak jsem úplně hloupej a jak vlastně SPD je hloupý a všichni jsou hloupí, jenom oni jsou letadlo. Jo. Takže to byl takový jako zajímavý moment. No a dneska byl druhý zajímavý moment, když se hlasovalo vlastně o schválení mezinárodní smlouvy o zabránění dvojímu zdanění s Kosovem, což pro nás byl trochu problém, protože jak víš, tak SPD má výhrady k uznání Kosova, protože říká, když jsme uznali Kosovo,
tak musíme uznat taky Krym a Donbas. A nebo když neuznáváme Krym a Donbas, tak nemůžeme uznat Kosovo. Jo? A měl na to krásnou řeč kolega Foldyna. Nicméně přesto všechno, dokonce i lidovci, ten zákon leží prosím tě 3 roky ve sněmovně. Jo? A i lidovci, kteří předtím hlasovali proti, tak najednou jako otočili. Ano, hlasovalo pro tento zákon, takže zase jediný, kdo byl proti, jsme byli my. Jo? Ale to jsou prostě takový momenty, které ukazují naprosto jasně, kdo je teda opozice, jo? A kdo se snaží nějak s tou koalicí nějak lavírovat. No, takže to je zajímavé takhle sledovat prostě to hlasování, jak probíhá, kdo s kým a proč hlasuje. Takový, no, takže a dobrá ještě scéna byla, když včera k té české televizi vystoupil taky Jarda Foldyna, když odcházel, když končil, že on tam šel na ty 2 minuty a paní Pekarová mu říká, pane Foldyna, pane poslanče, váš čas vypršel. Jarda se otočil a povídá, doufám, že vám vyprší brzo taky. No. Což jako bylo velmi, velmi zdařilý. No, jinak takže to Kosovo. To je jenom takhle, co se děje. No. Ještě se k tomu vrátíme, ale jinak to Kosovo. Česká republika uznala jako druhá, snad první nebo druhá, tenkrát ministrem Schwarzenbergem zahraničí, a sousední Slovensko ho neuznalo dodnes. S odůvodněním tehdy, že tam neproběhlo referendum. Jo? Ale my ho uznáváme, protože tam je jedna z největších leteckých, vůbec vojenských základen Spojených států. To je v Albánii, ten Stilbont. To je i v Kosovu, ale. I v Kosovu je taky. No. Já vím, že se, ano, že se o tom mluvilo, že i v Kosovu je. No ale to je právě ten dvojí metr. Jirko, další věc, která by mě zajímala. Když jste se tam bavili o tom zákonu, že se zvýší ta Rada České televize, ty jsi říkal, že pro to hlasovalo ANO. Byl tam mezi poslanci ANO vůbec někdo, kdo si ještě zachoval slušnou takovou tu lidskou tvář a byl proti tomu? Nebo tam už jsou taky zrajšartovaný? Já se musím přiznat, že jsem neviděl tu sjetinu. Jsem jenom viděl, že prostě buď to se zdrželi, nebo byli pro, protože jediný, kdo byl proti, bylo nás 19, který jsme tam byli, protože to byl momentálně někde v nějaký televizi nebo někde něco dělal. Ale myslím si, že jako bude docela zajímavý v případě, že by se Babiš stal prezidentem, tak pak je samozřejmě zajímavý, co bude s ANO. Jo? Protože tím pádem už nebude moct být předsedou, tak je otázka, kdo bude předsedou, kterým směrem to půjde, jak budou pokračovat dál, protože jako pro mě ANO se musím přiznat, že je programově neuchopitelný. Jo, já jsem doteďka nepochopil, jako, jaký oni vlastně mají program, jaký mají ideologické směřování, co vlastně chtějí. Teda to vím, co chtějí, jo, ale jako ideologicky, kam se chtějí dostat, kam to chtějí posunout, protože fakt je ten, že ty minulé 4 roky, kdy se rozjelo vlastně to obrovské zadlužování republiky, ve kterém teď tahle vláda pokračuje ještě daleko nadšeněji, se daleko víc, tak jako já tu budoucnost vidím černě v tomhle případě. Jaroslav Bašta prohlásil opakovaně, že by odvolal tuto vládu, je to poslední šance. Umí si představit, co by se potom na jeho osobu sneslo, co by musel vydržet a jak se díváš na to, jaká šance dáváš, že by potom, kdyby to se to opravdu stalo, že by nastalo zlepšení. Byla by tam zřejmě nějaká úřednická vláda, pak by byly předčasné volby, nebo by to úřednická vláda dotáhla do konce, jako to udělala tenkrát ta Fischerova, ale... Jo, rozumím otázce. Co potom? Rozumím. Vladimíre, já jsem předevčírem se díval na ten film vlastně o vzniku republiky.
jmenuje se po něm Pobřeží, teďko mi vypadlo to jméno toho bývalého ministra financí. Rašína. Rašína, ano, jmenuje se to Rašín, děkuju. Jmenuje se to Rašín a tam vlastně je podobná situace, kdy, když vzniklo Československo, tak samozřejmě bylo po válce, mělo prázdný kapsy a muselo prostě opravdu, aby vůbec začalo fungovat, tak muselo utáhnout všechno, co mohlo. A teďko tam byl takovej jako proklik na nějaký demonstrace, kde tam místní pokřikovali, že prostě ničí střední třídu, ničí dělnickou třídu, ničí úplně všechny, že jim prostě nezvedají platy, nepřidávají jim, ale oni neměli z čeho samozřejmě. A já si myslím, že v případě v podstatě jakýhokoliv vývoje, který tady u nás bude, tak k tomuhle momentu jednou bude muset dojít, jo? Protože ten dluh, který máme, teďko ty necelý 3 biliony, a který ještě naskočí o dalších 300 miliard příští rok, tak v podstatě to už se blíží takový ty hranici bájný, sorošovský, kdy prostě ten dluh se dostane za hranici splatitelnosti. A pakliže my chceme tady jako si udržet svůj stát, tak nám nezbude nic jiného, než opravdu zase znova utáhnout opasky, jít na velkou skromnost vlastně naší životní úrovni a začít si znova budovat ten stát, začít budovat státní firmy, ať už budou energetický, průmyslový, prostě jakýmkoliv oboru, to, co tady bylo prostě a to, co je zničený, prostě znova se to snažit vykřesat ven a to bude prostě jako zdlouhavá cesta, jo, ono prostě jako mírná, pohodlná cesta, z toho už není, znáš to, široký cesty vedou do pekel, jo, a nás čeká ta cesta, která je trenitá, kamenitá a vede dost strmě nahoru, ale pakliže chceme prostě si udržet svůj vlastní stát a svou vlastní nějakou identitu a chceme pro naše děti nějakou budoucnost, no tak v podstatě jinak to nepůjde. Já jsem ale myslel, to je pravda, máš pravdu, k tomu se můžeme vrátit ještě, protože něco podobného zažívali moji rodiče po válce. A ano, ano, to je přesně ono, já to mám od svých rodičů taky, z 45. do nějakých konce 50. let vlastně to tež probíhalo tady už, když průmysl nebyl sice rozkradený a zbankrotovaný a zadlužený, ale byl rozbombardovaný, ano, takže všechno se to muselo dělat znova. Tak já jsem spíš myslel, co by se dělo potom politicky jako. Kdo by se ucházel o hlasy, koho by ty lidi volili, aby se tam zase nedostala ta pětikolka, jo, a nejelo by se malou přestávkou dál na zničení České republiky. Jo, tohle to jsem na mysli. Jo, Vladimíre, v minulých volbách do parlamentu si uvědom, kolik se objevilo mesiášů samozvaných, kteří slibovali, že prostě udělají krátké řešení a všechno vyřešejí a všechny zavřou a bude dobře a nikomu, všichni se budou mít dobře a budou mít moc peněz a zvednou platy a všechno a vůbec netušili, jako, jak to udělají, ale prostě naskládali tyhle sliby a já předpokládám, že v momentě, kdy dojde skutečně k tomu, že jako těm lidem bude ještě hůř než je teď, tak zase se začnou objevovat takový mesiáši, kteří jim budou slibovat krátkodobý řešení nebo takový dost krátkovitý řešení, protože uvidějí příležitost, jak se dostat k moci. Jo? A budou předpokládat, že prostě lidi ve svém zoufalství prostě jim na to naskočí. Je to něco takového, jako když je člověk zadlužený a najme si nějakého poradce, aby mu z toho pomohl a ten poradce ho obere o ten zbytek, který ještě má. Ano, to je běžná věc. Ono to by to muselo dopadnout tak jako za války. Když Winston Churchill v tom svém slavném projevu ministerský předseda prohlásil, pod že krev a slzy. Krev, pot a slzy, tak potom, napsal to v svých pamětech, ten jeho pobočník prohlásil, že obává se, že ho lidi vyštvou z jeho funkce. Protože jim slibuval jenom, říkám, pot, krev a slzy. A ty lidé, ale říkám, byla válka. Takže to byl jiný systém, jako jiný naprosto jiný případ. Ti lidé se semkli. Mě moji rodiče říkali, že po té válce i po tom 48. roce, a to můj táta byl zarytý antikomunista, že nakonec potom skončil v 50. letech v Jáchymově, dostal 15 let, ale potom ho pustili po nějakých těch letech na amnestii, tak ale ze začátku, než začali při 50. leta přituhovat, tak oni chodili rádi
jako mladí lidé pomáhat budovat svý město. Tam se za revoluce, když tady byla revoluce, tak tam projížděli Němci, ta Schernerová armáda a ty partizáni místní, u kterých byl můj strejda, tak se tam snažili zastavit, aby nedostali do Prahy. No a ten tank tam potom, oni byli schovaný v nějaký takový velký budově, pily, taky rozstřílel, no tak tam byla zřícenina a oni z toho postavili své pomocí autobusové nádraží, které v podstatě s různými úpravami a dostavami funguje do dneska. A dělali to s nadšením, protože to dělali, aspoň mi to tak říkal táta, pro sebe. A teď, prosím tě, když si vzpomeň, v těch 70. a 80. letech, takzvaná akce Z, kdy si lidi prostě v nějakých okrajových čtvrtích Prahy si stavěli sami pro sebe samoobsluhy a školky a stavěli to sami v brigádách, v sobotách, ve svým volnu. Prostě tam šli, protože věděli, že mají děti, že potřebují školku, no tak si ji šli postavit. Jo? A ty jsi mě připomněl s tou Británii ještě jednu historku, kterou jsem četl, že když byla výzva v Británii, aby se šetřilo energií, aby šetřili teplou vodou, že správný vlastenec se nekoupe ve vízvodě než v šesti palcích teplý vody ve vaně, no tak co se stalo? Během jednoho dne vykoupili všechny metry a pravítka, aby si mohli odměřit těch šest palců. Ano, ano, znám to. Jo. Ano, ty se ptali těch prodavačů, jako ty novináři, tak ten prodavač se na ně udivně podíval a říkal, no čím by si změřili, kolik mají vody ve vaně? Ano, známe je to. Takže říkám, ale to byl jiný případ, to byla válka a to bylo úplně něco jiného. Ale já to vidím asi takhle, jo. Ten sešup vlastně životní úrovně a vůbec ekonomický úrovně, zadlužení, inflace, všechno, prostě pokračuje určitým tempem. Když bude zvolený Bašta, máme reálnou naději, že to tempo se zpomalí. Ano. Protože ten mainstream kontroluje dolní komoru, kontroluje horní komoru, kontroluje justici a média. A jediný, co nekontroluje, je ten barák na Hradčanech. Jo? A ten může pokračovat v tom, že bude úspěšně prostě brzdit a bude, bych to řekl, stěžovat prostě ten postup té degradace vlastně našeho státu. A samozřejmě pro nás, když ho budeme chtít budovat znova, tak je to ta dřina, mozoly a pot. Ale prostě jiná cesta není. Já neznám jinou cestu. Ne, ona taky neexistuje, jiná cesta. Ale pak tady existuje jiná možnost. A té já se bojím ještě víc než té bídy. A to je možnost, že ti váleční štváči, kteří neustále provokují, a je to jak ze strany Evropské unie, Česká republika patří k největším provokatérům a největším odpůrcům všeho ruského. U nás se dokonce v divadlech zakazují ruské balety, ruské opery, ruská kultura. To už to nemá obdobu. Tak je to podobně jako za nacistického Německa. Tam všechno, co bylo z východu, tak bylo zakázané. A pořád tam nutí, aby to Rusko použilo tu jadernou bombu. A já z toho mám hroznou hrůzu, protože to by potom znamenalo konec, protože ta jaderná válka by začala tady v Evropě a ve střední Evropě. Vladimíre, já bych se zase vrátil k tomu Rašínovi. Tam je krásně vidět jedna věc. Já jsem taky prožil v totalitním režimu několik dlouhých let svého života a vím, že totalitní režim nutně potřebuje válku, nutně potřebuje vnější ohrožení. Protože tomu dává volné ruce, aby si vyřídil účty z vnitřní opozicí. Ano. A v tom Rakousko-Uhersku, tam to dobře popisujou v tom filmu, tam v podstatě, když si něco řekl proti císaři nebo proti válce, tak tě oběsili nebo zastřelili rovnou. Ano. A dá se předpokládat, že ten režim v podstatě se dostane do situace, kdy tu válku bude potřebovat proto, aby se vůbec udržel u moci. A to je to, čeho já se bojím. A proto je ta poslední šance. Dějiny v tomhle tom jako jsou neúprostný, jako to co prostě jako říkají. Ano, ano. A proto znova teď na závěr té naší první hodinky povídání tvrdím,
že jediná šance, ale opravdu skutečně jediná šance na to, abychom tady opravdu neskončili jako ožebračení otroci, tak je volit Jardu Baštu, který, kdyby se s tím prezidentem stal, tak jak si správně řekl, by to aspoň brzdil. Ale v první řadě by udělal to, co sliboval, že by se pokusil odvolat tu vládu, i když by tím vyvolal šílený masakr. Ale jak já tam znám Jardu, tak ten by to udělal bez ohledu. On je odolnej, teda musím ano, říct. Jako to, jako, na to, jak je starý a na to, jak vypadá a jak se chová, tak jako ve skutečnosti on je vevnitř tvrdý jako křemen. Jo? Ano, zase bych ho nepodceňoval. Já ho znám. Ale chtěl jsem říct jednu věc, já bych nerad, aby prostě ten náš rozhovor vyzněl nějak příliš skepticky nebo příliš beznadějně. Tak já spíš jsem taky chtěl říct jako ty, že prostě ten Bašta to je naděje. Ano, naděje. A my prostě ty naděje se musíme držet, protože ono nám taky nic jiného nezbývá. Já použiju jeden citát, ten citát pochází z Číny. Kdo nejde vstříc naději, jde zpátky do nicoty. Mm. Říkal to Lao Tzu. Mm. Tak. Já spíš jsem si vzpomněl tady na jiný citát, jak tady prostě probíhá ta zběsilá protiputinovská hysterie. Ano. Tak já bych si dovolil citovat profesora Matthewse z Chicagské univerzity, který říká, že v případě, že Putin padne, tak kdokoliv ho nahradí ve scénáři té jeho porážky, tak bude patřit k protiputinovské ultranacionalistické opozici. Hmm. A že to rozhodně nebude žádný prozápadní liberál. A budeme na Putina ještě vzpomínat se slzama v očích, co může nastat. Je to tak, ano. A jak říkám, já jsem si speciálně vytáhl americký zdroje, aby mě někdo neobvinil, že tady propaguju nějakou ruskou propagandu. Tohle říkají Američani, kteří jsou poměrně známí politologové, známí že jako Kissinger a podobně. A myslím si, že to, co říkají, že má hlubokou pravdu. No. Jiří, máme 20. hodinu, my si dáme teď hodinku přestávku, pustíme si nějakou písničku a potom budeme odpovídat, nebo ty budeš odpovídat, protože už tady máme poměrně dost dotazů. No a od 14:00, vážení přátelé, můžete i telefonovat přímo do vysílání na telefon 731 720 756. Takže zůstaň mi, Jirko, připojený a ve 14:00 se budu těšit. Dobrý, jsem zpátky. Dobře. Díky, zatím. Máme po přestávce a já vojám Jirku Kobzu. Jiří, slyšíme se? Jo, jsem napřímu. Takže ještě jednou dobrý večer ti přeju. Dobrý večer tobě i posluchačům. Tak já jenom zopakuju telefonní číslo, na které budete moci volat. 731 720 756. No a teď už jdu, Jirko, hned na první otázky. Tady jich je. Tak to vemu od těch, co přišli první. Zdravím obovážené pány a všechny národovce. Potřebuje každá mezinárodní smlouva ratifikaci prezidenta, takže kdyby se nějaký cizí stát rozhodl vybudovat si u nás základnu a umístit tady trvale svá vojska, mohl by prezident svou neratifikací tento akt zhatit? Jinak je naprosto zřejmé, že se všechno, že ze všech prezidentských kandidátů je statečný a moudrý pan Bašta jedinou osobností hodnou funkce prezidenta České republiky, píše Denisa. Děkujem za dotaz, Jiří. Jak je to s tím ratifikací? No, samozřejmě prezident má poslední podpis a když to odmítne podepsat, tak se to vrací do parlamentu, který ho může přehlasovat prostou většinou, prostou 101, teda takhle myslím. Jo, nadpoloviční většinou poslanců. Což se jako hravě děje v dnešní době, protože tam pětikoalice má těch 108 hlasů, že jo, díky tomu milionu propadlých hlasů, tak zákony, které se nám vrací od prezidenta, tak přehlasovává bez ohledu na to, jak se si o tom myslí opozice. Když pokud teda by došlo k nějakému stavu, že by ANO nehlasovalo s koalicí. Tak jdeme na další. Já bych jenom dodal o tom, že když se měla podepsat Lisabonská smlouva, která nás dostala do tohoto otroctví Evropské unie,
tak to prezident Klaus odmítal. Já mám výhrady k vůči Klausovi jako prezidentovi, jako hlavně ministru financí, ale tady odmítal to podepsat právě z těchto důvodů a nakonec byl vytvořen tým lékařů, kteří ho měli prohlásit za nesvéprávného a sesadit z funkce a dosadit někoho jiného, to by předseda Senátu tehdy ho nahradil, aby to podepsal. A tak to prezident Klaus nakonec, aby se toto nestalo, podepsal, ale byli jsme poslední stát Evropské unie, který Lisabonskou smlouvu podepsal. Tak já tyhle informace nemám, ale vím, že prostě ty tlaky na ten podpis byly skutečně obrovský. Ano. Víš dobře, že když Irové to neschválili, tak najednou se mělo hlasovat tak dlouho, než to odhlasujou. Ano, ano, ano. Že jo? A pak se vlastně to celé překopalo, aby to vypadalo jinak, dalo se to do jiného obalu, ale ten obsah je v podstatě stejný. Přesně tak. Tam původně byla Evropská ústava. No. To neodsouhlasili, takže se to potom změnilo na Lisabonskou smlouvu. A máš pravdu, ano. Tak další dotaz. Dobrý večer přeji. Otázka hostu. Pokud by se na Slovensku objevil český obchodník a politik a naučil se slovensky, zvolili by se ho za prezidenta? Děkuji, Vojta. To je zajímavá myšlenka. Při tom, co se na Slovensku děje, jako je to skutečně těžko říct, ale myslím si, že to není varianta, kterou bychom mohli vyloučit. Pokud víš dobře, že Fico dokázal sestavit vládu z maďarských a slovenských nacionalistů, tak že by tam nějaký Čech se tam dostal, kdyby mluvil slovensky. No, nevím, asi by to šlo. Nešlo. Jirko, nešlo. Šlo? My jsme se o to bavili s Norem Lichtnerem, ze tehdy byl na Infovojně je. A já jsem se ho ptal, jestli by mohl právě být premiérem, nebo to byl Andrej Babiš premiérem, a tak jestli by mohl být Čech premiérem Slovenska. A on se smál, Norbert Lichtner, a povídá, na Slovensku by Čech nemohl být ani vrátníkem na ministerstve. A dá se to najít v archivu, prosím. Jo. Tak to je zajímavý, protože takhle, že jo, tam je otázka, jestli by měl slovenské občanství nebo neměl. Ale pamatuju si takovej ten vtip z těch 70. let, když nějaký člověk volal na ústav pro jazyk český, že jo, a když tam zavolal, tak ta operátorka mu řekla, a čo si prajete? Ano, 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 ano. To bývalo. Tady píše Ivana. Zdravím, pánové, říká se, že jaká opozice, taková vláda, tak čemu se divíme? Paní Ivana má zřejmě na mysli opozici ANO. No, já se musím přiznat, že této poznámce trochu nerozumím, protože my jako opozice děláme co můžeme, a vláda se s tou osmičkou se nám směje. No, právě, ano. Tak máme tady telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, u telefonu Šárka z Polabí. Zdravím. Zdravím vás, pane kapele, a zdravím pana Husta. Chtěla jsem jenom... Dobrý večer. Dobrý večer. Chtěla jsem říct vaší diskuzi. Dneska jsem zaregistrovala, jestli to víte taky, jak byla diskuze na Nově, tak jeden z kandidátů, Marek Hilšer, odešel z diskuze, protože tam vytknul televize vlastně, že ta debata nebyla spravedlivá, jak by měla být, že tam prostě asi chyběly ty tři kandidáti. Nevím, jestli jste registrovali nebo ne. Já jsem na to nekoukal. Udělali to úplně stejně jako Prima CNN, že tam vlastně dali těch prvních šest a pak ty tři, jakoby, že vlastně kastovali ty lidi. Takže to se vám chtěla říct, že tohle to už se mi jako vůbec nelíbí, protože to už je navádění k něčemu a spousta lidí si to vykládala, takže vlastně těch šest už jakoby nemá ani šance po tom, co jsem jako mluvila třeba takhle se známými, jo? No, takže to je to skrytý poselství, no. Ano, proto to dělali podprahově ovlivňovaný, ano. Ano, a ačkoliv nejsem žádnej teda jako volič pana Hilšera, tak se mi tohle to líbilo, že on se prostě zachoval tu lidskou důstojnost a prostě dokázal to, a škoda, že takhle neodešli všichni. Tak bych to takhle řekla teda, jo. Ještě bych měla další postřeh, že teďkon jak byl pan Bašta, jak jste to už vy sám, pane kapele, říkal, jak byl na té primě úplně poprvé, tak tam získal nějakých 49%. Takže mě to hodně překvapilo, že mu taky strašně držíme palce všichni.
ale že mezi lidmi, teď, když se bavíte, tak všichni spíš jakoby drží palce Babišovi a chtějí volit Babiše. To je no, to mého je, to obchodu. Je to, o čem jsem mluvil. Ano, přesně tak, jo. Takže jo. Je to velice těžký, ale já si myslím, že pan Bašta teď, jak vlastně byl v té televizi, tak tam vlastně pro některé lidi poprvé zaznělo vlastně to, co on chce udělat. To odvolat vládu, že chce upravit ty podmínky té mobilizace a tak dále, takže možná, že spousta lidí, která třeba neposlouchají alternativu, takže třeba možná, že se třeba probrali a že možná zavětřili, že by tohle to nebylo špatný. Já se obávám, že nemáte úplně pravdu. Nemám. Protože se ke mně doneslo, že vlastně právě na šíření této myšlenky byly najmutý opravdu jako velký počty lidí, který nemají nic jiného na práci, než sedějí u počítače a přesvědčují lidi, že mají volit Baštu, aby mají volit Babiše, aby nevolili Baštu, tak, protože tak. Bašta stejně nevyhraje a stejně je to k ničemu a stejně. Já jsem o tom mluvil na začátku pořadu, jestli si vzpomenete. Já jsem to slyšela, jo? Slyšela jsem to. No. Ano. Ale já jsem spíš myslela tak, že spousta lidí možná poprvé slyšela opravdu, jako, co ten pan Bašta vlastně jakoby úplně chce, když to řeknu takhle, že v té televizi, že mu prostě museli dát ten prostor, asi tak. No, takže jenom jsem to takhle chtěla, jakoby, nemám žádnou otázku na vás, strašně bych si přála, aby to takhle dopadlo, jak by bychom chtěli, ale mám prostě trošku obavy. Každopádně, ať to je jak chce, tak já pro své čistý svědomí prostě budu volit pana Baštu, protože je to člověk nesmírně vzdělaný, erudovaný, zná věci, ví, jak to má vypadat, má vlastně i zkušenosti v tom politickém životě a když se podíváte na ty ostatní, tak to je prostě, to jsou jenom floskule, prázdní slova a keci v klece, když to takhle řeknu. Ano, přesně jak říkáte, ano. Přesně jak to říkáte. Jo, ani ta vláda, jsou lidi, kteří nemají za sebou vlastně nic, nemají žádnou vizi, nemají žádnou strategii, jako nejsou čitelní, co vlastně chtějí. Jo. Ano, máte jako naprosto naše pravdu, já s váma souhlasím. To samý vláda, taky tam máte ministry a oni neví, o co prostě jde. Tak Pešárko, díky moc, ale musíme to skončit, aby se dostalo na další, jejich tady hodně. Určitě. Díky takže moc. Takže máme se držet palce, mějte se hezky. A... Na shledanou. Na shledanou. Díky tady Tak, dobrý večer všem, chtěla bych vyzvat všechny posluchače, lidi neblbněte u těch voleb zase, chcete diktaturu nebo svobodu? Pokud chcete v svobodu, volte Baštu, píše paní Zapletalová. Tak já si myslím, že to je správný vzkaz, který poslala paní Zapletalová. No, to je daný. A vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Silvie Ústí. Prosím vás pěkně, já vás oba pěkně zdravím. A chtěla bych se zeptat, já jsem slyšela a poslouchala jsem na tom to X rádio toho Xavera. A tam říkali, že kdyby Bašta odvolal vládu, vláda by mohla podat ústavnímu soudu nějakou stížnost a na tom základě, že tam je vlastně ten, jak se jmenuje, Rychetský, takže by to jako, že by to dopadlo. A potom, že by vláda mohla vlastně odvolat tahle pětikolka, že by mohla odvolat prezidenta. Co je na tom pravdy, prosím vás pěkně? Psala jsem vám, pane Kapal, i v SMS-u, ale nevím, jestli by se na mě dostalo, proto volám. Ještě jednou vás moc zdravím a děkuju vám za to, co děláte. Krásný večer. Díky, nashledanou. Tak, Jirko? No, já si nejsem jistý, že vláda může odvolat prezidenta. Nemůže. Že prezident je přímo volený. Prezident může umřít nebo může rezignovat, ale že by ho mohli odvolat takhle jen tak mírných zdírných, to ne. To, co je zajímavé, že panu Rychetskému, jak říkali v rádiu, letos nebo příští rok končí desetiletý mandát a tam je zajímavé to, že právě prezident bude jmenovat nových, tuším, 12 ústavních soudců, nebo kolik, nebo 10, nevím teďko přesně, abych asi nevymýšlel. A tam samozřejmě to bude mít potom vliv na to, jakým způsobem ten soud bude rozhodovat, takže ono to není zas tak jednoznačný, ale je to, pardon, je to součást takové té zpochybňovací kampaně, že vlastně Bašta může dělat, co chce a že stejně ho převálčujou a odvolají a prostě zničej. Ať už to je pravda, nebo to není pravda, prostě důležitý je, aby lidi
byli znejistěný, aby si mysleli, že prostě Bašta je bezmocný, zatímco všichni ostatní jsou úžasní a že prostě všechno, co slibuje, že není pravda, takový. To celý není pravda. Jo, to celý není pravda, je to všechno jenom prostě ta kampaň, která je vedená a je vedená prostě naprosto bezostyšně, naprosto arogantně, naprosto cíleně na právě zpochybnění lidí, kteří nemají ty informace a nevědí, co bude, co může prezident, co nemůže prezident. Prezident je vrchní velitel armády, to znamená, že jestli bude chtít tahle vláda vyhlásit nějakou mobilizaci, tak prezident ji může zarazit. Jestli budou chtít jít do války, tak prezident to může zarazit. Prezident může dělat spoustu věcí a oni to vědí a bojí se ho. To všechno, co se teďko o tom o Baštovi a o těch jeho záležitostech, o tom, co říká, povídá, jak se ho snaží zpochybnit, to má jedno společného. Oni se ho doopravdy bojejí. Jo, protože ze začátku se ho snažili utlouct tím, že mu dávali 1%, 1,5% a podobně, když my jsme věděli, že jde dávno přes 10. Jo. A tohle je jenom pokračování té kampaně, protože teď si myslí, že jim opravdu teče do bod. Jo. Já jsem četl v ústavě, že prezident je v podstatě zbaven svého úřadu pouze ve třech případech. První případ úmrtí, druhý případ fyzická neschopnost vykonávat úřad, vzpomeňme na prezidenta Ludvíka Svobodu, kterého odvolala tehdejší komunistická vláda, protože byl už neschopen. A třetí je obžaloba z velezrady. To jsou jediné tři podmínky, za kterých by přišel o funkci. Žádný senát a žádná tadyhle ta ústavní žaloba tam není uvedena v té ústavě. Aspoň já jsem ji tam nečetl. No, to myslím, že tak nějak to je. No. Oni se snažili takhle odvolat prezidenta Zemana, že jo, Tajvanec, a už jako to měli docela jako dobře rozjetý, že by se ho skutečně zbavili, ale Nakonec se prezident naštěstí zpamatoval a zůstal tam, takže v podstatě já si myslím, že ten pokus o ústavní puč nebo senátní puč, který tam prošel, že tam tak je zajímavý, že nebyl stíhaný, nebyl vyšetřovaný. Ano, nebyl. Dobrý den, tak jsem na Facebooku ze strany takzvané alternativy narazila na příspěvek, který tvrdí, že v posledních týdnech je propagandou prosazován Bašta. A to prý proto, aby byl odstaven Babiš. Jsou ti lidi vůbec normální? Lidé zdravého rozumu, držte si palce. Zdraví Veronika. Tak to je zase ta spochybňovací kampaň, že jo, mluvil. Jo? Tak jasně. Tady máme další telefonát, já to střídám. Teď jak jeden telefon je na SMSka. Prosím, dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, a zdravím i pana Jiřího Kobzu, který pořád sledují. A chci taky poprosit lidi, ať opravdu fakt jako nebebnou a nebudou tady peňáky a opravdu zítra, ať hodijou a v sobotu hlas panu Jardu Baštovi. A co jsem to chtěl, s tou posluchačkou paní souhlasí, která se dovolala přede mnou. A co jsem ještě chtěl, já budu ve volební komisi tady v Krupce, takže no, pochopíte všechno. A ještě jednou říkám, a co se týče odvolání jako vlády, prezident republiky může odvolat i vládu i za předpokladu, že vláda prostě jedná protistátně a že jsou tam znaky skutkové podstaty nabytí trestného činu vlasti zrady. To je taky jeden z důvodů, proč prezident může odvolat vládu a dokonce i parlament. Ano, máte pravdu. Takže ať se vám zítra a v sobotu té okrskové komisi daří a vofojte si výsledky, pane Budský. Já si nechám otisknout celý protokol, si nechám otisknout od té zapatelky a pochopitelně v nedělu si to zkontroluji přes Český statistický úřad, jestli ty výsledky se dějou. Děkujem. Mějte tak si jo, výborně. Držím panu Baštovi pěstí, ať se mu to vydaří. A opravdu lidi nebebněte, protože pokud pan Bašta bude mít přes 50, nebo je přes 50%, volby může klidně už vyhrát tento víkend, protože v tom případě už by se dvíkoval, jako nekonalo. Ano, to je... Tak jo, díky. Díky, a taky. Na shle, dobrý. Jirko, chceš komentovat? No tak tady k tomu jako moc komentovat nejde. Já si myslím, jednu věc bych rád řekl,
že v těch všech kalkulacích, o kterých jsme se bavili, tak tam chyběly dvě základní skupiny voličů. Jednak je to těch 45% lidí, kteří nechodí volit a kteří by si měli uvědomit, o co vlastně jde a měli by na nás přijít podpořit. A druhá skupina jsou voliči prezidenta Zemana, který sice chtěl přesměrovat na podporu Středuly, ale když Středula odstoupil, tak vlastně tito lidi by asi taky měli podpořit Baštu jako ideologicky nejbližšího kandidáta. Ano, tak máme tady další SMSku. Dobrý večer, pánové, co víte o schválení Kyjevského paktu, který mají ratifikovat některé vybrané státy, včetně České republiky? Děkuji za odpověď, hodně zdraví a štěstí oběma. Helena Příbram, poznámka Vodíme Baštu. Prosím tě, jakýho paktu? Já jsem Kyjevského tady poměl, leze synek. Dobrý večer, pánové, co víte o schválení Kyjevského paktu, který mají ratifikovat některé vybrané státy, včetně České republiky? Já o tom nevím, já jsem to nikdy nemám nečetl. K tomu žádnou informaci. Já taky to o tom nevím nic. Ale podívám se potom, děkuji za poznámku, protože já se taky na to ne, všechno, co jde, ne všechno, co jde přes vládu, se dostane do parlamentu. Tak mu telefoná další. Dobrý večer. Dobrý večer, tady u telefonu Jura z Prahy. Já jsem teda trochu takový, no prostě, myslím si, že přesvědčené není moc efektivní, takže já jako chvilku budu zlej, protože prostě na vašeho pana hosta, kterého si velmi vážím teda, ale trochu mě to překvapilo, když jsem asi někdy v listopadu ozval tady, že konečně v naší části Prahy se začíná formovat SPD, což mě teda jako velmi potěšilo. Bohužel jsem si neopsal jeho číslo, protože mi to vždycky zmizí a pak už to není. A tak jsem mu ale říkal, že teda, takže mě nominuje do komise, jestli může, tak já jsem řekl, jo, to není problém, takže jdu zítra do komise. A potom jsem mu ale říkal, že kdyby bylo cokoliv potřeba, tak já sice nikdy nevstoupím do žádné strany, to jsem se zařekl už jako v mládí. A tak jsem to prostě to dodržu. A on říkal, nevadí, a jako dobrovolník, tak jsem říkal, dobrovolník okamžitě, prostě zavoláte, já jdu roznášet letáky, jdu všechno. No a když jsem teď zkoušel na něj sehnat jakoby kontakt přes info@spd.cz, tak tam za 14 dní není naprosto žádná odezva. Jako, jo? Takže prostě tady v naší části Prahy žádný roznášení letáků, nic, prostě všechno jako o ničem. A pochopitelně, že ty noviny, co posílalo SPD, někdy já nevím kdy, tak to tady jako hodili automaticky do kanálu, do sběru si to někdo odnes, protože takže já myslím, že jestli si můžeme něco vyčítat, tak to, že jsme udělali tak málo, no, to mě teda mrzí, jako, no, ale vidíme. A jinak bych chtěl vzkázat panu Budskýmu a všem, co jdou do komise. Prosím vás, schovejte si hlavně ty výsledky, dokud nevídou v sekci Open Data ten strojově čitelný file. Já si myslím, že tam totiž bylo v roce 2017 tady tímhletím způsobem docela jakoby drzým podvedlo vlastně volby předělali. Takže by se nám povedlo to chytit, anebo kdyby náhodou někdo, kdo je písma, kdo si třeba schraňuje výsledky z toho roku 2017 někde v komisi, jen byl a má to z té doby ofocený, tak to by byl úplný poklad, protože to by bylo zajímavý porovnat. Tak to kdyby pan Kobza třeba zkusil ve straně nějak to, tak já to zháním, kde můžu, ptám se vašich hostů už asi po třetí. A bylo by to velmi zajímavé. Myslím si, že tam se totiž jedině dá udělat podvod. Jinde podvod udělat nejde, protože jakmile vyjde ten soubor v tom Open Data, tak si to může člověk přepočítat doma na počítači, jakoby ty výsledky. Čili pokud věřím komisi, že je zkontrolovaná jako ty okrsky, aspoň některý, a vyjde to, tak prostě tam to třeba proto po těch volbách, co byly 2021, tam podvod nebyl. Tam vyšel ten Open Data soubor hned nějak v pondělí nebo v úterý příštího týdne. Jo. Tam to vyloženě zmákli propagandou a tím, že propadly hlasy. A jinak to se týká štampí pana Bašty. Za panem Baštou podle mých propočtů stojí toho 500 000 skalních voličů, kteří se nenechali zblbnout volným, nenechali se zblbnout nikým.
a volili v těch 2021, takže ty budou, to je 10%, protože zase bude účast kolem 5 milionů. Jo? Takže to prostě žádných 7%, ale 10% je, odkud se začíná licitovat, to je prostě úplný základ. Hmm. Takže držme si palce. Já děkuju za informaci, samozřejmě mě to netěší. Bohužel Praha je do určité míry komplikovaná. Když tak zkuste se nakontaktovat ještě přímo přes Facebook na pražskou organizaci jako takovou, poslat tam zprávu, nebo případně mě přes můj Facebook a já to předám předsedovi Nerušilovi, ať se na to podívá, v čem to vlastně zůstalo viset, protože samozřejmě to musíme zjistit, protože čekají nás potom zase sice za rok a půl, ale čekají nás další senátní volby, čekají nás další volby do Europarlamentu, čekají nás krajské volby a takový, tak musíme všechny tyhle chyby vychytávat. A já děkuju, že jste na to upozornil. Jo, já vám děkuju. Já teda nejsem na sociálních sítích, já používám e-mail, jako, jo, takže no, tak to... já mám poslanecký e-mail kobza@posp.cz, tak mi to můžete poslat tam. Jo, no, já jsem několikrát psal panu Okamurovi už, ale taky... Prosím taky vás, Tomio mi říká, že dostává denně asi 2000 zpráv, mailů a všeho. Sekretářky, jako, takže chápu, že sám by to nezvládl, tomu já rozumím. Ani ty chápu. Sekretářky nezvládnou 2000 mailů denně. A navíc my jsme malý hnutí relativně s nízkým rozpočtem, takže my nemáme prostě týmy 25 sekretářek jako některé jiné strany. Já tomu rozumím. Takže díky moc za informaci. Znova musím opakovat, už tady volají další, prosím. Jo, ne, já děkuju za pořád a budu se těšit, že to snad nějak dopadne. Já taky, všichni. Držte si palce. Díky, naschle. Jo, naschle. Tak... Dáme tady další SMS-ku. No. Dobrý večer vám oběma. Pane Kobzo, slyšela jsem názor, že kdyby Bašta odvolal vládu, podali by v pětikolce žalobu k ústavnímu soudu a ta by ho mohla... Jo, to je ta paní Silvie, kterou jsem četl, takovému další SMS-ku, která volala teda potom. Já tady musím zrušit telefon. Dobrý večer, pánové. Pane Kapale, prosím, řekněte panu Kobzovi, co vám odpoledne řekl pan Štěpán o těch cinknutých volbách, podvodech ministerstva, že bez výběrového řízení protivnávně vybrali IT firmu a té zítřejší akci proti úniku dat na těch prezidentských peticích. Zajímal mě názor pana Kobzy. Děkuji a přeji příjemný večer. Hanka, Praha 11. Tam se jednalo, Jiří, o to, já jsem tady měl v 5 hodin pana toho energetického experta a oni zjistili, že bez řádného výběrového řízení dali sčítat hlasy firmě Hewitt Packard, která má sídlo na Kajmanských ostrovech, a ta, že už má vybraného vítěze a že ty volby budou tedy pravděpodobně cinknuté. A zítra je právě před ministerstvem vnitra, je tam nějaká akce pro to, aby ti lidé žádali o to, že ta firma soukromá neměla právo nakládat s těmi daty těch lidí vzhledem k existenci zákona GDPR, jo, já to schválně říkám česky, jo. GDPR jsme zvyklí říkat anglicky jako debilové. Takže jenom jestli o tom něco víš. Musím se přiznat, že nevím, ale slyšel jsem to někde na půl ucha. Někde už se o tom mluvilo, ale nemám k tomu bližší informace, bohužel teda, ale jasně. Určitě bude stát za to se potom podívat. Ale jak říkám, já si myslím, že klíč je ten, že prostě nový prezident bude jmenovat další ústavní soudce. A pak je otázka, jestli ten ústavní soud bude chtít nějakým způsobem proti němu zasahovat v případě toho jeho odvolání vlády. Jo, tam jako je spíš vidím tuhle cestu. A ještě jednou, teda když už si zmínil ústavní soud, já jsem se dočetl, že prezident Zeman by chtěl odvolat ještě za svého mandátu Rychetského z předsedy ústavního soudu. Kéž by se mu to podařilo. No, já bych mu to taky nevyčítal. Já taky ne. Tak další telefon, dobrý večer. Edo, nech to. Dobrý večer.
Dobrý večer, u telefonu Michal, zdravím vás oba i posluchače. Já bych to vzal ani na jestli pan Bašta nebo kdokoliv jiný, ale před každýma volbama by si měli i naše tupé ovce kolonie Česka uvědomit takovou věc a podle toho se zachovat. Náš zahraniční dluh dělá zhruba 4 biliony korun. Náš vnitřní dluh je momentálně asi 2,8 bilionu korun. Vláda pěti demolice se chystá zaseknout během roku 2003 sekiru ve výši asi 1200 miliard. Takže když to sečteme, tak je to další 4 biliony korun. Jo? Takže toto dělá celkem 8 bilionů korun našeho celkového dluhu tohoto státu. Rozpočteno na počet obyvatel je to 747 663 korun na každou hlavu od malých dětí až po starce nad hrobem. Víme, že ty půjčky se běžně násobí aspoň třemi, když vezmeme úroky a tak dále. Takže každá hlava v této kolonii dluží 2 242 990 korun. I kdybych se spletl o půl milionu, já pánové nevím, a drazí posluchači, já jen tak 2 miliony nebo 1 milion, no, 1 milionu ještě nemám. Kdo? Pardon, momentík, kdo tady řve dítě, moment, vydržte, dejte mi 10 vteřin. Jo, jsou starosti s malýma dětma. Já se omlouvám, tady synek se praštil klikou do oka tříletej, takže jsme měli tragédii tady nějakou, jo, omlouvám se. Tak, můžeme pokračovat. Tak dejla, máme to aspoň naživo. No. Jo, čili mně to vychází, že úplně každá hlava v této naší kolonii dluží těch 2 242 990 korun. Já nevím, kdo teda z nás to má, aby to okamžitě těm zahraničním exekutorům vyplatil. Kdo tyhle ty dluhy nasekal? No poslední vlády. Takže před těma volbama, milé ovce, počítejte, kdo tady byl posledně. Tak poslední to máme pětikolku, který udělali rekordní zadlužení, naprosto rekordní dluh, jenom za jeden jediný rok, nebo pár měsíců k tomu, jejich vlády. Ano. A předtím tady byl dvě volební období. Soudruh nebudeš, že jo? Kdo jiný? Ano. Ano. Takže před každýma volbama je tohleto potřeba si uvědomit. A další věc, to dlužíme zahraničním bankám, to nebude český exekutor. Oni nás přijdou zkásnout zahraniční exekutoři. Těm bude naprosto jedno, jestli má vám ukrajinskou vlajkou nebo americkou vlajkou, nebo to úplně jí to bude fuk. Jo? Takže aby si tohle ovce uvědomili před každou volbou, vždycky si to zopakovali a ještě si k tomu dali dohromady v těch svých ovčích hlavičkách, kdo tyhle dluhy nasekal, než půjdou volit. A to jsem nepřipočetl dluhy za Ukrajinu, protože za tyto dluhy, co se posledně podepsalo, přece dlužíme taky, a to bude dalších třeba 1-2 biliony korun. Jo, takže já chci vidět, jak potom tady ty ovečky naše budou bečet, až to někdo přijde zkasírovat. Jo? A říkám, to budou zahraniční exekutoři zahraničních bank. Jen bude úplně jedno, kdo jak vzorně spolupracuje s režimem a jakým mával mávátkem. Jo? Takže to před každýma volbama je potřeba si zopakovat. No pokud vím, tak pan Bašta žádný dluhy nenasekal, že? Takže výsledek jasný. Díky, pane Michale. To viděl já. Naschledanou. Naschledanou. Ano, to bylo zajímavé a pravdivé, ano. Takže to jdeme na další dotaz, protože to nebyl dotaz, tohleto. To bylo konstatování strašlivé, ale pravdivé. Takže dobrý večer, pánové. Hlásím dva kamarády z Rožnova, kteří mi na prosbu slíbili volit pana Baštu, ale až v sobotu. Zdraví Michal 62. Pane Michale, já tam půjdu volit taky v sobotu. Protože je to aspoň z mého hlediska lepší, aby tam nezůstávaly v těch urnách hlasy. Já neříkám, že se tam přes tu noc něco děje, ale může. A já toho chci se vyvarovat, proto volím v sobotu. Jirko? No, já z časových důvodů a z důvodu jiného programu, tak budu muset volit zítra. Ale samozřejmě taky se budu snažit si hlídat, jak ty výsledky dopadají, aby to nedopadlo jako když jeden kolega tady z vedlejší vesnice
šel volit s celou rodinou, volili SPD a pak zjistil, že SPD tam mělo nula. Ano. Ano. To udělala komise. Tam to udělal ano. někdo v té okrskové komisi, no. Protože SPD nemá tolik lidí, aby byli v každé okrskové komisi. To prostě nemá žádná strana. Tak samozřejmě je to nějakých kolik 6,5 tisíce okrsků, že jo? Ano, ano. Takže takhle. Vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, chlapi. Tady je Pavel Matějka. Ahoj, Vladimíre. Ahoj, Jiříku. Ahoj, Pavle. Ahoj. Zdravím vás, roznáším letáky, protože v pondělí jsem je dostal od Pepíka Nerušila. U těch dvou decí, když jsme byli s Vladimírem Remkem, jo, jezdím jak tryskomyš a chtěl bych ubezpečit všechny rádoby vlastence, kteří mi tam oponují, přesně tak, jak jste říkali, že menší zlo je Babiš, tak já volit prostě čtvrtou říši nebudu a budu volit svobodu a přímou demokracii pro tento stát. Chlapi, díky moc za krásný vysílání a doufám, že některým se v hlavách rozsvítilo, protože Aspen Institute tady u mě nemá už šanci. Ukázali přesně i pán, jak vyčistil ty naše dluhy, že takováhle cesta dál nevede. Hezký večer a díky za pořad, chlapi. Díky, Pavle. Pavle, díky za podporu. A já bych tady přečetl ještě jednu zajímavou věc, kterou mám v rámci přípravy, když jsem se připravoval na toto vysílání, že taková ta teze, že Bašta má odstoupit a dát hlasy Babišovi, nebo že se nemá volit Bašta, má se volit Babiš, tak to je asi stejně logický, jako třeba, že bychom zrušili všechny sportovní soutěže a nutili ty sportovce na olympiádě, aby odstoupili a zůstal tam nakonec jenom jeden. Jestli někdo viděl ten film se Sašou Baronem Diktátor, že jo, jak tam ten diktátor běží prostě a běží jedinej, aby byl nejrychlejší a nejslavnější a měl nejvíc medailí. Takže před těmahle s těma teoriema, který právě někteří lidi prosazujou, jako ptejte se zaprvé, proč to prosazujou, protože spousta lidí je za to placených, aby to prosazovali. A druhá věc je, chápu, že ty kampaně, nebo ty hesla těch kampaní, jo, ať už jsou to, že počítají, že ti favoriti v úvozovkách, že mají 70% a víc procent, anebo že prostě máme volit Babiše, protože Bašta je bez šancí a podobně, tak ptejte se, jako, proč to říkají, jestli tomu věřej, anebo jestli jsou na to nasazení. Jo, a pak, když tomu věří, tak je nutný jim vysvětlit, jako co blbnou, protože Babiš má svoje stálé voliče, protože oni nechápou, že když jim přidal, na penzi, takže vlastně jejich děti to budou muset splácet, nebo vnoučata, ale tady cesta je jenom ven, protože jako ta situace, ve které jsme teď, v podstatě je jako štičí tlama. Kdo chodil na ryby, ví, jak vypadá štičí tlama. Tam je spousta jemných zoubků, které jsou všechny otočené dozadu. To znamená, jako hravě tam strčíte ruku, ty štice až do žaludku, ale už ji nikdy nedostanete ven. Jo? Protože ty zpětné zoubky tam jsou. A ekonomicky v podstatě my jsme na stejné situaci. My se prostě propadáme do ty štičí tlamy. Jo? A čím díl tam budeme padat, tím hůř se tam tady budeme dostávat. Takže v momentě, kdy se to překlopí do toho, že ten státní dluh nebude splatitelný, jak říkal ten pán, a uvědomme si ještě jednu věc. Jako minulý režim samozřejmě taky splácel zahraniční dluhy od 45. roku, protože všechny i znárodněné majetky zahraniční se musely splácet a splácelo se to tuším ještě do půlky 70. let. Jo? A jenomže tenkrát my jsme vyráběli ocel, vyráběli jsme stroje, letadla, vyráběli jsme spoustu věcí, které jsme exportovali a z těch peněz vlastně se to splácelo. Ale my už nic z toho takového nemáme tady, jo? Protože to bylo všechno státní, tudíž stát s tím mohl manévrovat, obchodovat a z toho výdělku, vlastně z té přidané hodnoty, splácel ty zahraniční dluhy. Ale tohle to teď už tady není, teď už to nemáme. Jediné, co tady zůstalo, je ČES. Z čeho by se to dalo splácet, ale tam se zase bojí naše vláda sáhnout na dividendy, sáhnout na zisky, sáhnout na to, že by vykoupili
vykoupili ty minoritní akcionáře, takže zase ty peníze i z toho ČEZu, který by mohly jít na úhradu toho dluhu anebo na snížení těch, nebo oni tomu říkají schodky, že jo, těch co si vždycky půjčujou na konci roku, tak ani tohle prostě oni nechtějí použít, jo, protože se toho bojejí těch minoritních akcionářů, že by tam jim žalovali, že by se jim snížily zisky a byly by arbitráže a bylo by já nevím co všechno. Ale znáš to, kdo se bojí, víš? Ano, v síni. Na co chodí do síně, že jo? Ano. No. Tak jenom to jsem k tomu chtěl říct, protože ten pán jako mě to připomněl, že to je prostě takováhle situace. Takže zase jedinej, teď v tento moment, jedinej, kdo to může nějakým způsobem zpomalit nebo pomoct nám to zastavit, je právě ten Jarda Bašta. Tak já jenom chci říct, že já budu chodit taky v sobotu, pojedu volit Jaroslava Baštu a pokud by to dopadlo špatně, a já tomu ale moc nevěřím, já si myslím, že opravdu se dostane do druhého kola, ale pokud by se do druhého kola dostal Babiš a kdokoliv jiný, tak já ho volit nepůjdu. Žádný menší zlo není. Buď je zlo, anebo je dobro. A já jsem potom o tom hodně přemýšlel, Jirko, a já jsem se rozhodl, že já opravdu nebudu podporovat Aspen Institute a nikoho, kdo je jeho členem. To znamená, že ani Babiše bych volit nemohl. No, já zatím jsem nad tím nepřemýšlel, musím se přiznat, ale kdyby mělo dojít k takovýhle situaci, tak nejspíš zůstanu doma. Já jsem původně takhle, protože musíme dneska končit za minutu nebo dvě minuty 21 kvůli dalšímu živému pořadu, který následuje po tomto našem, tak už nebudu číst dotazy. A tak bych poprosil, Jirko, tebe, že se jenom řeknu o závěrečné slovo takové, ale chtěl jsem ještě říct, že jsem o tom strašně moc přemýšlel a původně jsem si říkal, ano, menší zlo bude Babiš. Ale pak jsem si říkal přesně to, co říkal Michal, posluchač Michal, myslím, že Střebíče. Kdo nás tady zadlužoval jako první? Kdo nám tady chtěl doporučit ze zákona povinné očkování? Kdo nás tady nezákonně, neústavně držel, že jsme nesměli ani za dětma a nikam jet? No, lockdowny Babiš, a takový. Lockdowny a tohleto, že jo? No. A já tohle toho člověka volit zkrátka nemůžu a nechci a nebudu. Takže Jirko, závěrečné slovo bych poprosil. Dobře, já si myslím, že zase, když se podíváme na ANO, tak tam je otázka, že ANO samo o sobě je nejednotný, protože víte, že dva jejich hlavní hejtmani už prohlásili, že Babiše volit nebudou. Ano. Hejtman Madura a ten, on se jmenuje. No. A takže sami vlastně jako mají problémy tady v tom. Jo? A pokud Babiš nepostoupí do druhého kola, tak to nebude vina nás, kteří volíme Baštu, ale bude to vina jako jejich kampaně, jejich straníků, jejich, abych tak řekl, přístupu k nám, k lidem, k obyčejným lidem. Jo? Takže já si myslím, že my teď musíme využít všeho, co máme. V roce 16, když jsme se učili volby na krajských volbách ve Středočeském kraji, tak nám chybělo 134 hlasů, aby jsme se dostali přes 5%. A byli jsme naprostí zelenáči, byli jsme noví, všechno. A těch 134 hlasů, já to používám k tomu, aby si každý uvědomil, že každý jednotlivý hlas má obrovskou cenu. Takže když někdo veme Babičku, aby to tam hodila, tak i ten její hlas prostě může rozhodnout jako poměrně závažným způsobem o výsledku těch voleb. Takže prosím vás pěkně, jestli vám záleží na budoucnosti téhle země, vemte, koho můžete, ukecávejte, přemlouvejte a pomozte nám toho Baštu dostat do druhého kola. Protože na tom závisí budoucnost národa, budoucnost našich dětí, budoucnost vlastně všeho. Jako ten řetěz následků té prezidentské volby je prostě děsivej, když tam nebude on. Takže chci vás poprosit, podpořte nás, pomožte nám. Podařilo se nám spojit vlastenecký spolky,
podařilo se nám eliminovat takový ty mesiáše, který se snažili to rozeštvat. Pomožte nám to dotáhnout dokonce, pomožte nám ho dostat na ty Hradčany. Já vám děkuju moc. Já zase děkuju tobě za tato slova. My pomáháme Jaroslavu Baštovi, co můžeme. A já doufám, že se nám to podaří a že se Jarda aspoň do druhého kola dostane. A podle marketérů by ve druhém kole měl velmi velkou šanci. Takže Jirko, já ti přeju, aby se ti práce ve sněmovně dařila, aby se ti dařilo i doma s dětmi. No a děkuji ti za to, že jsi si na nás dneska udělal čas a vůbec přeju ti všechno dobrý. Ale já děkuji za pozvání, přeju tobě s celou rodinou a vlastně všem posluchačům, přeju všechno nejlepší do nového roku, odvahu, zdravou a jasnou mysl, pevný zdraví a samozřejmě nutnou porci štěstí, aby jsme to, co se na nás valí, aby jsme to ustáli, aby jsme byli schopni se tomu postavit, aby jsme byli schopni prostě zůstat, stát na svých nohou a na svých ideálech, prostě tak, jak nás to učili naši rodiče. Takže já vám všem děkuju a všem vám přeju všechno nejlepší. A teď už dobrou noc a těšte se na další pořad, který začíná hned teď, jen co se mi tady odpojíme. Jirko, ještě jednou, měj se hezky. Vladimíre, děkuju taky. Naschledanou. Naschledanou.